predátory tam skutečně jsou. Ty sexuální podtexty jsou tam těž velmi jako aktivné mm, alebo jako mm. intenzívné. Je to určitě nějaké zrkadlo toho, co se v tom online prostoru může dělat. Já teda musím říct, že ve mně to rezonovalo hodně. Co ještě dalšího na internetu e, našim dětem hrozí. Kdo je ten typický agresor v případě dětí? Vlastně hmm. jako fakt vidí, jak se k tomu děťažu dostat a dokážu si získat jeho důvěru. E, mají vlastně nějaké pedofilní zaměření, jestli se nepletu. Prostě ta emoce tam pracuje v tu chvíli fakt hmm. jako velmi. Hmm. To pro mě bylo jako naprosto šokující. Domčo, dáš tam nějaký výhled do budoucna? Vítejte v Cybercastu, podcastu společnosti o pro všechny, které zajímá kybersvět a jeho bezpečnost. Víte, že více než čtvrtina dětí u nás v Čechách dostala na internetu nabídku k osobnímu setkání od úplně neznámého člověka a více než 70% z nich na tu zkusku skutečně dorazilo. Dokážete si pod těmito anonymními čísly představit tváře svých dětí? Umíte s dětmi řešit kyberšikanu nebo třeba nerealistické nároky na fyzický vzhled, které na mladé lidi dnes sociální sítě kladou? Nejen o tomto si dnes budu povídat s mou kolegyní Dominikou Herdovou, která má kyberbezpečnost dětí, tak říkajíc z popisu práce. Dominiko, vítej. Ahoj, Radku. Já jsem strašně rád, že jsi přišla. Mimochodem si první žena v našem kybernetickém podcastu, takže o to je to ještě více potěšující. Já jsem si v rámci přípravy na tu naši schůzku konečně pustil dokument v síti. Musím říct, že se mi to nepozorovalo úplně jednoduše, bylo to hodně silný. Možná pro posluchače, pokud je tu nějaký takový, který ten dokument nezná, tak on je to takový fenomen, ten dokument před lety, kdy vlastně vyšel, tak velmi rezonoval a v podstatě šokoval ty statisíce rodičů, rodičů kteří ho schlédli a vlastně zjistili, v jaké džungli na internetu se naše děti pohybují. Já jsem rád, že ty seš tady, protože ty máš v rámci o na starosti projekt Bezpečně v síti, který se spolupodílel na vzniku toho dokumentu. Je to tak? Ano. Můžeš nám něco říct o tom, jak ten dokument vznikal a jaké třeba přinesl výsledky? Určitě. Um, v roku 2018, mm -hmm. uh, když jsme rozmýšleli, jakým směrem by se Nadace tu mala malá a, a mm. posouvat jako v, v, vo své profilaci. Uh, tak jsme uh, mali tu příležitost, a stretli jsme se s panem uh, Klusákem, který právě uvažoval o tom, o čem bude točit následující mm -hmm. svůj dokumentární film. A my jsme mu navrhli, že by bylo zajímavé pozřít se pod po, po, po kličku toho, co se děje, co ti děti vlastně jako mm. robí na sociálních sítích. A jemu se to páčilo, tak jsme se s ním střetli, povedali jsme mu, my, naša představa byla 10 minutový nějaký krátký dokument, co mm, mm. se tam děje, tam, jestli, jestli tam skutečně je nějaké jako nebezpečenstvo. A on povedal, ok, tak já si to nějak jako připravím, pozriem se na tom. Vyskúšal to a přišel s tím, že fakt to nebude len na tři týždně, hmm, hmm. že by to musel být ne 10 minutový dokument, ale že to bude jako minimálně hodinu, hodinu a půl, a že to chce dávat do Kín. protože to, co zistili po nějakém zkušovnom spuštění falešných sociálních jako profilů, bylo hmm. bolo neskutočné. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Já teda musím říct, že ve mně to rezonovalo hodně. Já jsem o tom dokumentu věděl, zhruba o čem je, i jsem o něm vlastně četl a tak jsem, tak říkajíc, věděl, do čeho jdu, ale stejně mě to jakoby šokovalo. Co nejvíc rezonovalo v tobě, když si pak vlastně viděla to výsledný dílo a co tam z toho pro tebe vlastně bylo nové nebo... Co, co se dozvěděla, nebo si naopak potvrdila? Já ja jsem měla trochu výhodu v tom, že jsem mm. tušila, co mm -hmm. tam bude, keď už jsem na to šla na tu premiéru a išla jsem se na to později. Mm. Ale tím, že mám dvě děti, mm. dvě mm. děvčatá, mm. tak to samozřejmě rezonovalo jako velmi. A možná mm. len pre posluchačov trošku představím, mm. tí co to neviděli, že ten priestor a to prostředí, které ponouká jako sociální světě, mm. ukázalo to, že ty predátory tam skutečně jsou, mm. a že ty děti jsou um, v některých ohledech trochu naivné a dvoveryhodné mm. mm. a, a že si dokážu pustit cudzího člověka vlastně velmi blízko k sebe. Mm. A, že ty sexuální podtexty jsou tam těž velmi jako um, aktivné mm. alebo jako mm. intenzívné. Pro mě to bylo. Uh, velmi těžké na to pozerať v tom kyně a vlastně dokázat to potom zpracovat. A samozřejmě uh, to ale pro mě málo trošku i tu edukativní rovinu, že jsem o tom dokázala trošku viac jako rozprávat doma uh, a pýtať se možná nějaké věci i mojich jako vlastních dětí. Takže... Um, ak to někdo neviděl, hmm. tak doporučujem si to pozrieť, máme to teraz v au také myslím. Hmm, hmm. Um, je to určitě nějaké zrkadlo toho, co sa v tom online prostoru může díť. Já teda musím říct, že moje žena třeba ta, to zatím odmítá, protože ona o tom dokumentu ví. Já jsem jí, o, o něm vlastně i včera povídal, že jsem to zklédnul. A ta se na to teda dívat nechce z logických důvodů. Na druhou stranu, je to takové jako prozření. Jo. Minimálně pro mě to bylo v tom neskutečném počtu vlastně těch predátorů, kteří se tam pohybují a kteří vlastně reagovali na ty, na ty herečky, které, které tam měly ty sociální profily takhle nastavení. Takže to pro mě bylo bylo jako naprosto šokující. Musím teda říct i možná pro ty posluchače, kteří se bojí na ten dokument z tohle pohledu podívat, že je tam jeden takový silný moment, kdy se tam vlastně objeví vlastně člověk, mladý člověk, a, který, a ten on si chce vlastně doopravdy povídat a naopak odrazuje ty slečny od toho, aby, vůbec jako uh, osobě něco víc mm -hmm. uh, na, té, na té sociální síti poskytovali. Takže to byl takový jako příslip toho, že, že nejsme úplně ztracení a že, že na těch sítích teda se pohybují i ty lidi, kteří jsou uh, jako v pohodě a normální. Uh, dobře, ten dokument byl hodně vlastně o tom, uh, on měl ten sexuální, to, to sexuální téma a, a rozvíjel a, a téma z, zneužívání dětí na internetu. Co ještě dalšího? na internetu našim dětem hrozí. Co bys tak vypíchla? Já myslím, že těch věcí, které tam hrozí, mm. může být potenciálně víc. Mm. U každého dítěta každé bude inklinovat k něčemu jinému. Mm. Za mě a ty zkušenosti, které máme s, s školami, s kterými spolupracujeme a, a, s, a v sociální mm. bublině, které mm. se pohybujeme, tak to samozřejmě mohou být i jiné, například výzvy a influencery hmm. a to, jakým způsobem na nás vplývají. Obecně to, um, jak spolu komunikují děti na sociálních sítích, to znamená to, co vedí k nějaké formě kyberšikany hmm. hmm. a tak dále. Hmm. Hmm. Jak v tom, jakou roli v tom hrajou třeba ty influenceři? To mi, to mě zajímá, protože to je takový jako fenomén uh, na první pohled jakoby pozitivní. Kde, kde, jste se potkali třeba s něčím, že to je vyložený negativní? Uh... Potkáváme se s tím, setáváme se s tím celkom často. Mm. Možná to nebude přímý negativní vliv, že by to mm. nějakým způsobem mm. mm. ti děti ohrozovalo. Mm. Ale je to skoro o tom, jak začnu vnímat ten svět. Mm. To znamená, uh, už uh, v skorých, já nevím, 8-9 rokov, mm. už už, už pozerají na těch influencerů, některých i jako skor. A je to za mě velmi často postavené na nějakém product placementě. Mm. To znamená mm. jako mm. To je nějaký jako predaj... Um, mm slizu například, jak se vyrábá a tak dále. Ale jsou tam hmm. samozřejmě různé druhy jako pokusou, které hmm. nemusí být úplně jako bezpečné, hlavně jak to nerobí a s nějakým dozorem dospělé osoby. Hmm. Bohužel ta dnešná generace a těch dětí na, na hmm. nich jako hodně dá. Hmm. Hmm. Ne, já to musím potvrdit i jako vlastně z role, z mojí role uh, otce, dneska čerstvě osmileté uh, holčičky, tak ta samozřejmě už i těmhle ten trendům taky podléhá. Uh, dobře, uh, pojďme se ještě na, na chvíli Vrátit k, té, k tomu tématu které rozvíjel ten, ten dokument. Mm -hmm. Já si myslím, že je důležité, aby zaznělo, jestli se dá vlastně dneska nějak jednoduše identifikovat ten, ten predátor na tom internetu. Je to, je to nějaký typický archetyp, nebo jak vlastně poznat, nebo kdo je ten typický agresor v případě dětí. A kde je o typického agresora, mm. tak dá se poznat. Mm. Častokrát děti ale jako nepoznají. Mm. nejsou schopné mm. to identifikovat. Um, většinou to začíná takými jako lahkými, jemnými jako mm. namotávaním. To znamená, komunikace začíná typu jako se máš a hledání spoločných zájmů, mm. Čo všetko jako, kde sa, kde, co ty pozeráš, já to pozerám těž. Je to taková mm. jako forma. Trvá to, ta doba může se lišit. Může to být mm. pár dní, Může to být jako i dlhší obdobě. Hmm. Ale je to takové to, také to jako hledání si cestu k tomu děťaťu a získávání si jeho dvovery a vlastně hmm. jako ho o tom, že on je ten jako skvělý člověk a on je vlastně jako kamarád. I když ho reálně hmm. nikdy hmm. v životě neviděl vlastně netuší, kdo to je. Je to nějaký proces, který jako chvíli trvá, hmm. a, a je to prostě jako fakt předat. To je, to je to, čím se... Sa prejavují ty predátory. že oni vlastně jako fakt vědí, jak se k tomu děťažu dostať a dokážou si získat jeho důvěru velmi jako vlastně lahko za mě. Mm, mm. A a tak tu jako až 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 pro nás, jako v mojom věku, vlastně jako hmm. nepochopitelnou hmm. rolu, protože člověka, kterého jsem nikdy jako neviděla, vlastně bychom si takto blízko nikdy jasně. jako nepustili. Hmm. Je ta motivace vždycky jakoby sexuální? Nebo já, když to vemu jako z našeho klasického kybersvěta klasického, tak my samozřejmě taky řešíme tu motivaci těch, těch, těch útočníků v kybersvětě. A, a tam je to celkem jasně jako rozdělitelné a ten prim tam vždycky hraje nějaké jako finanční obohacení. Tady teda se nabízí, hmm. že to je ten ta, ta sexuální rovina. Je tam třeba ještě něco jiného, nebo? Z toho, co víme, tak je to primárně skôr jako fakt. Vy tě fotky, vy máme tě hmm. videa, hmm. uh, vy ideálně jako osobní schůzku, kde hmm. už potom je otázka, k čemu jako bude docházet. Hmm. Uh, není tam to finančné jako hmm. že by oni to hmm. příběs skoro když se to stává, tak je to opačné. Pojď mm. se so mnou na schodku, já ti jasne, jasne. zaplatím mm. a tak. Mm. Takže uh, primárně jsem povedala, že toto, jak je to v té rovině toho, že se budeme pozerať mm. uh, mladý člověk, a to myslím mm. dítě, a dospelý člověk, mm. a potom samozřejmě nějaká forma jako lehkého predátorstva může být už u těch náctiletých, kde je to náctiletý a jako menší, jako mladší mm. dítě, mm. mm. ale, mm. ale většinou to je jako spojené s nějakým s nějakou nadváhou, která má směrovat minimálně k nějakému sdílení fotík. No jasný. Uh, tam určitě jako asi nějakou roli, nebo určitě nějakou roli hraje ten pocit asi té kontroly nad tou obětí, protože, uh, a to mě opravdu si zapletu, v tom dokumentu zaznělo, uh, že vlastně jenom malá část těch predátorů mají vlastně nějaké pedofilní zaměření, jestli se nepletu, což mě jako překvapilo. Na druhou z toho, jako statisticky je to, je to logické. Takže to byla pro mě taková zajímavá informace. No. Dobře, teď pojďme si říct trošku, co s tím vlastně můžeme dělat. Tak zase použiju ten příměr z toho kybersvěta, kdy my můžeme samozřejmě dělat nějakou osvětu a radit ať už zaměstnancům nebo klientům jak dbát na prevenci, jak se nenechat, jak si nachytat v tom, v tom kybersvětě, jak zabránit nějakým kybernetickým podvodům. Jak tohle vnímají ty děti? Dokážou oni vlastně dneska jako pochopit, že na tom, v tom kybernetickém prostoru je nějaký nebezpečí? Já bych jsem to rozdělila do dvou vlastně jako takových skupin. Hmm. Myslíme si, a z toho, co máme, i ty informace od zo škol, jak jsme s nimi v kontaktě, hmm. od nějakých našich jako partnerských organizací. Ten druhý stupeň základní škol, ty hmm. už to dokážu rozoznat. Ty už hmm. vědí, že jsou nějaké falošné profily, protože ich sami zakladají častokrát. Hmm. Uh, ty už to dokážu rozoznat. Vedí, co uh, se tam může stať i právě tím, že mají různé preventivní programy na školách. Hmm. Ty už si myslím, že to dokážu jako rozoznat. Ten první stupeň je hrozně... Um, náchylný vlastně, jako dvoveryhodný. On to rozpoznat ještě nevěděl, protože oni sami ještě nejsou, že by takýmto způsobem rozmýšleli. Oni ještě hmm. nezakladají svoje falošné profily, abych máli několik, protože hmm. jeden sleduje rodič, ale další tři sledovat rodič nebude. Hmm. Takže oni to ještě nevědí. Hmm. To, to znamená, že nedokážu identifikovat, že by tam taky nějaký problém mohl být. Jsou fakt jako velmi dvoveryhodný. A Veria tomu, co jim ty lidi vlastně jako povedia, nemají problém vlastně komunikovat s lidmi, kterých v životě neviděli a kterých vlastně jako netuší, hmm. to jim reálně jako píše, hmm. když hmm. jim přijde nějaká zpráva Jasně. na WhatsAppu například. Uh, jak je to rozdělení pak z pohledu z pohledu toho, na koho se vlastně jako cílí. To znamená, že v tom dokumentu to bylo vlastně tak nějak nastaveno, že to byly vlastně falešné sociální profily těch, těch hereček, které říkali, že jsou to 12-leté děti. Dá se nějak statisticky rozdělit, kdo, je tou obětí, jestli je to věkově nějaká, nějaká skupina výraznější? Uh, ty skupiny alebo ty prýzkumy, průz, které mm. robíme každý mm. rok, vlastně my, aby jsme zjistili, jaká mm. je situácia mm. v společnosti, tak většinou se pohybují od těch 10 do 17 mm. rokov. Mm. To je ta skupina, k kterými se dostaneme a kterou dokážeme relevantně nějakým způsobem podchytit. Mladší děti, těžko se jich budete na některé věci jako pýtať, takže většinou bychom povedala, že se to pohybuje hmm. 10 až 17. Hmm. A je to konvenuje to nějak i s tím, kdy začínají ty děti využívat tu, tu techniku? To znamená, je to skutečně tak, že v těch deseti až vlastně narůstá to, to využívání těch, těch ať už sociálních sítí nebo nebo používání tele, mobilních telefonů těmi dětmi? No to si můžeme, možno teď raz povědět to je otázka, protože mm -hmm. uh, my víme, že uh, reálně děti dostávají tu techniku mm -hmm. do ruky jako 4-5 rokov. To je mm -hmm. jako tablet. Tím mm -hmm. to začíná? To znamená mm -hmm. tablet, YouTube a už s to začíná. Mm -hmm. um, štandardně to bývá tak, že děti dostávají prvé mobily 7-8 rokov, mm. protože mm. už začali chodit do školy, už chcou mm. být nějakým způsobem pod kontrolou, už mm. je tam nějaká větší snaha jako nějakou socializaci. Mm. Uh, Proto si myslíme, že vlastně s tou edukací mm. a s tím o tom vůbec rozprávať o tom, co ten nástroj může mm. jako mm. znamenat, uh, by malo být od těch 7-8 rokov. Mm. A to je i ta reálná vlastně jako věková hladina, mm. kdy se už dostávají i na ty sociální sítě a, a je dobré s tím mm. jako... Hmm. Nějakým způsobem pracovat. Jasně. A ta realita dneska taková je, nebo ty jsi zmiňovala, že spíš na tom druhém stupni jsou ty programy. To znamená, ten první stupeň, ty mladší děti zatím tak jakoby zanedbáváme v tomhle, myslím, z pohledu těch institucí. Uh, nezanedbáváme, jsou programy, které se o to snaží. Hmm. Uh, nie je jich tolko, jako například na ten druhém stupni, protože hmm. ten druhý stupeň je, um, je prostě jednoduše s nimi komunikovat, je jednoduše jim vysvětlovat um, hmm. uh, různé jako aspekty toho, jak funguje obecně jako internet. Hmm. Protože že hmm. malému dieťaťu v druhé tridě je velmi těžko vysvětlit, hmm. čeho vůbec internet, čo je to za hmm. priestor. To znamená, on si to nedokáže jako představit. Ale jsou samozřejmě organizácie, primárně neziskové, které hledají cestu, jak... Im i toto nebezpečí jako představit, ale není jich samozřejmě tolko. Ale dá se to a robí se to. níže že by tam na to nebyl hmm. priestor, hmm. by se to mohlo hmm. robit ještě víc a lepší. Hmm. Uh, možná nám řekni, co v tomhle uh, děláme my tady v O2, protože uh, předpokládám, že jsme součástí nějakých těch kampaní, uh, tak přibliž nám to. Určitě. My máme od roku 2019 hmm. uh, a samozřejmě to souviselo i s tím, že tu byl dokument v síti a zjistili jsme, že hmm, fakt hmm. ten předpoklad, že se tam něco děje, bychom měli začít řešit jako i my jako, hmm, jako, hmm. jako operátor. Tak jsme založili chytrou školu. Hmm. chytrá škola je vlastně program, který pomáhá na základním školám, dětským domovům vyrovnat se a pracovat s tím, jaké nástrahy nás mohou potkávat hmm. v tom... V tom tom internetu a s těmi nebezpečem, ale zároveň hovorí aj o tom, že ty technologie jsou úžasné. My hmm, jako hmm. se nesnažíme strašit lidí. My jim hmm. hovoríme o tom, že tu technologii, kterou máš, nauč se, ju využívat jako bezpečně, nauč hmm. se využívat všechny ty možnosti, které ti jako poskytuje. Um, robíme to tak, že máme um, vlastně webový vzdělávací portál www.otuchytraškola.cz, uh -huh. který byl primárně zřízený pro pedagogů. Uh -huh. Protože my jsme chceli um, poskytnout vlastně také komplexné podklady do výuky, aby mohli zaraďovat témata bezpečnosti a, a tému mediální gramotnosti přímo v, uh, v hodinách. A věděli jsme, že samozřejmě toho času oni uh -huh. nemají na nějakou přípravu, takže pro ně připravujeme s našimi odbornými partnermi podklady. Uh -huh. A druhá věc je, že máme grantový program, který vždycky vypouštíme jedenkrát ročně na jeseň, na podzim. Hmm. A oni mohou od nadace každoročně žádat 100 000 korun na... Zaplatěně z takýchto vzdělávacích aktivit mm -hmm. společně s našimi partnermi, kterých máme preverených a víme, že ty, kteří tam půjdu školit, budou jako kvalitní. Jasně, perfektní. Spolupracujeme třeba i s nějakými oficiálními institucemi v rámci České republiky, třeba i s policií, která asi se za touhle problematikou taky zabývá? Ano, určitě ano, protože my, když jsme by vymysleli ten program, tak mm. jsme věděli, že nem, nemůžeme robit něco, co nemá jako mm. záštitu od, od ministerstva školství, že budeme chtít být v kontaktu s organizacím, které kolem toho se mm. pohybuje. To znamená, spolupracujeme s policajtmi, spolupracujeme s Národním pedagogickým mm. institutem, spolupracujeme s DG koalicí, těch, těch organizací je více a samozřejmě spolupracujeme i s těmi jako většími neziskovými organizacemi, které jsou v tomto oboru jako špičkou. Hmm. Perfektní. Tak a teď mi jenom řekni, co můžeme dělat my jako rodiče sami. A často se sa na to pýtají hmm. právě rodiče. Hmm. Um, já vždycky hovorím, že ten základ, který jako každý rodič může urobit a mal by robit, je rozprávat se s dětmi, uh -huh. Všimat si to, jak to dítě prospěvá, jak často tráví ten čas na mobile, případně na jiných zariadeních. Uh -huh. um, aby ten rodič věděl, co tam to dítě rodí. To znamená ideálně, samozřejmě v určitém věku už vám nepovědějí, co tam jako robí, uh -huh. ale snažit se jich od malička vlastně věst k tomu, že... Chceš vědět, co chceš na tom mobile robí, chceš se pozrět, jak hraje ten Minecraft, uh -huh. ako, ako komunikuje se so spolužiakmi. Takže pravidelně o tom s nimi nějakou formou diskutovat. Uh -huh. Netlačit jich do něčeho, čo nechcou povedat, uh -huh. ale le, len jim dát jako priestor, že... Uh -huh musí vědět že kdyby by se dělo čokoliv, to znamená či už oni by byli ti, kteří by nějakým způsobem zautočili na někoho jako v prostoru alebo oni by byli tou obeťou, aby hmm. věděli že se na vás mohou obrátit a případně aby věděli že se mohou obrátit na organizace které se tomu věnují pokud prostě nemají tu sílu vám to jako povedat. to znamená za nás je to nejdůležitější hmm. Hovorí o tom. Hovorí hmm. o tom, ale jako priebežně. To proces. Není to o tom, že si s tím děťaťem sadním, keď má 6 rokov a sadním si s ním, keď má 12. Ale, ale budem s ním nějakým způsobem kontinuálně pracovat. Hmm. Hmm. Uh, má smysl uh, něco zakazovat nebo nějak uh, limitovat? <sighs> to z, nemá smysl, nemá, nemá to vůbec smysl, protože ti děti hledají jiné cesty. Vy jim to zakážete, ale oni mají těch kamarátů, takže jes, prostě jes. zakážete jim a ty se můžeš hrát jen len tuto hru, nie inú, mm. ale on prostě půjde na, ten, na to zariadení toho jiného děťaťa mm. a, a prostě to obíde. Takže mm. to nemá smysl. Je skoro dobré jako vědět, co to dítě chce, aké aplikace si chce mm. stahovat, co chce jako mm. robiť. Takže Zakazovat to hmm. nemá smysl. Ani z pohledu třeba je, omezení nějakého času, jak, jak, který by měl strávit na tom zařízení? Uh, no, tak to určitě význam má. Hmm. Já osobně, tím, že mám dvě děti a nějakým způsobem se v tom pohybujem, tak mám aplikaci Family Link, hmm. kde nastavujeme nějaké limity uh, Kolko času by mali trávit hmm. na jakých aplikáciách. Hmm. Um, nějaká večerka, aby jsem mala fakt jako jistotu, že v noci to dítě, když já už spím, si ten mobil nezobere a nebude hmm. mi do hmm. do rána hrát yes, yes. nějaký Roblox alebo jinou hmm. hru. Hmm. Rozumím. Uh, co bych měl dělat jako rodič, uh, když bych zjistil nebo se domníval, že že nastane nějaká kybersikana uh, mého, mého dítěte? Určitě je dobré o tom najskor uh, se ukludnit mm -hmm. a nerobit žádné jako prudké, prostě ta emoce tam pracuje v tu chvíli fakt mm -hmm. jako velmi. Mm -hmm. um, Pokud je ta istota, že tam něco podobné jako preběh mm -hmm. a taky beršíka, je podstatné si tu povedat, že to je jako fakt proces, který trvá dlho. Že to není o tom, že někdo o vašemu dítěti, že něco jednorázové, vašklivé, yes, mm -hmm. ale je to nějaký proces, který trvá už nějakou dobu, tak je dobré to řešit nejskoro s tím dítěťem, potom to řešit s těmi aktéry mm -hmm. a... Případně se obrátit i na pomoc na nějaké poradny buď mm -hmm. to linku bezpečí, alebo se obrátit na e-bezpečí, které se speciálně, primárně zameriavá na poradnu i pro mm -hmm. rodičov, aby vám povedali, jakým způsobem můžete jako postupovat. Mm -hmm. Ale primárně si myslím, že je základ um, ty emoce mať pod kontrolou, uh -huh, uh -huh. aby to dítě cítilo, že ví že vy jste jako to bezpečné jako uh -huh. prostředí, které, které čokoliv mu povím, tak on, on, je ten, ten kludný, ten, co mi pomůže a nebude jako vyšilovat. Vyšilovať. Tak, přesně mm, tak. Prostě. Mm, jasně. Tak s tím asi já zrovna měl problém, ale jsem rád, že to tu zaznělo. Dobře, pojďme se ještě chvilku zastavit u těch nástrojů nebo vůbec technologií, které nám můžou, můžou pomáhat. Zase analogicky k tomu, my v našem jako kyberbezpečnostním světě máme různé nástroje, technické prostředky, antiviry a tak dále. Ty jsi tady zmiňovala ty ty aplikace Family Link. Family Link. Do jaký míry bych měl vlastně já tyhle nástroje vyžadovat na tom zařízení a používat je, aplikovat de facto tu kontrolu formou těch nástrojů. A máš třeba nějaký tip uh, jiný i z oblasti jako technologií? nebo? Uh, určitě. Hmm. Um, já si myslím, že jakákoliv jako rodičovská kontrola, nemusí to být nutně family link, každému bude asi yes, vyhovovat yes, trošku jiná aplikace. Hmm. Je vhodná um, podle mě minimálně na tom prvom stupni, protože ten druhý stupeň je už o tom, že to dítě má vlastní identitu, hmm. už se dostává do té puberty a už se jako začíná vyhraňovat oči tomu, že mu lezetě trošku jako hmm. do svého soukromí. Je tam trošku jako otázna to, hmm. jak citlivostím s jako reagovat. A tím, že vlastně každá ta rodičovská kontrola vyžaduje jako subech dvou mobilních přístrojů, to znamená, hmm. to děťa ví, že tam ta kontrola vlastně jako je. Hmm. Um, tak si myslím, že první stupeň určitě ano, ale já doporučujem uh, s těmi dětmi o tom hovořit. To znamená, dávám ti telefon, na tom telefoně je rodičovská kontrola. Ta rodičovská kontrola obnáša to, že já budem vidět, co uh, ty robíš na jaké aplikaci, a když budeš chtít stáhnout jinou aplikaci. Já ti to musím schválit. Když ti to neschválím, tak ti to prostě neschválím. Uh -huh. To je moje jako, uh -huh. právo, moje zodpovědnost jako za teba. Uh -huh. A nějakým způsobem o tom s ním jako hovoriť. Um, za mě to má velký smysl, protože uh, ten rodič má větší kontrolu nad tím, koliko hodin to dítě na tom mobilném zariadení jako stráví. Hmm. Aspoň má představu. Když ta aplikace vlastně jako není, tak to vůbec netušíte. Hmm. Je to, to skoro hmm. na té dvovere. Hmm. Že hmm. Ako čo, jak, jako dlouho se bylo dneska na to mobila. Mm, polhoďka, mamko, mm, polhoďka. Mm, Takže mm. Uh, je to o tom, o tom nějakém jako nastavení. Ale samozřejmě ne mm. všetkým rodičům bude vyhovovat uh, uh, tento štýl kontroly. Mm -hmm. uh, Někteří to naozaj mají postavené tak, a většinou to bývají um, možná alternativnější jako druh výchovy, který nepreferují tu, tu tvrdou kontrolu mm. jako pomocou mm. nějaké aplikace a tam teda musí pracovat víc s nějakými jako, uh, podmínkami jako fungování a a komunikace. Hmm, Tam se to hmm. zase řeší trošku jinak. Jasně. Ono to totiž vlastně nemusí být jenom o těch aplikacích a těch uh, kybernetických hrozbách, o kterém se tady bavíme, ale dost často ty uh, nástroje se využijí i třeba k lokalizaci hmm. toho dítěte. Je, je, jak ty se na tohle díváš? To může být pro, pro někoho ještě víc citlivý, vlastně, z uh, pohledu té kontroly, myslím. Uh, ano, uh, my tento rok právě i uvažujeme, jakým způsobem zjistit a hmm. vyzkoumat. Jak je to s vypínáním dat právě u dětí, které mají data a hmm. jsou vlastně jsou vonku a vlastně nechcou být jako lokalizované? Protože si uvědomují, že že ty rodiče tu, lokal, tu lokalizaci vlastně jakoby mají. To souvisí i s tím hodinkami, které hmm. vlastně jako hmm. uh, tu funkci mají. Um, já zrovna na, na tu lokalizaci nemám úplně jako vyhraněný názor, hmm. protože hmm. já v tom vidím i pozitivum, i negativum. Hmm. Vím, že jako. Um, se to může hodit vidět kde to dětě aktuálně jako by mám. Hmm, hmm. Uh, na druhé straně, keď to vím já, nemůžu zaručit, že to nebude vidět i někdo jiný. Hmm, hmm. Um, a potom je to o tom, že my, keď jsme boli malí, tak jsme prostě povedali rodičům, že jdeme tam a tam a prostě jsme byli tam a tam. Hmm, Ale hmm. Uh, teraz je ta doba trošku jako někde jiná, in, hmm, takže... Hmm. Těžko povedat. No? Hmm, hmm, dobře. Uh, máš nějaké uh, ještě další tipy, které bys nám jako rodičům uh, mohla poskytnout, na co se třeba jakoby zaměřit? Dejme tomu, uh, pokud nějaký rodič tuhle problematiku příliš teď jako neřešil, co by měl vlastně dělat, s čím nejlépe začít? No, úplně já hmm. nejskor doporučujem začít s tím, že um, oprostit se od toho, že moje dítě je na něčo malé. Hmm, hmm. protože my se často střetáváme um, v rámci chytré školy s tím, že nám hovoria rodiči a uh, moje a to vůbec uh, ne, malé na takéto věci, to vůbec, to to, to, to ho netýká. To, to vůbec nebudeme rěšit, protože hmm. se ho netýká. Ono to tak prostě nie je. Ty děti zaočínají v dnešní době fakt hrozně skoro, takže jako rodičovi doporučujeme uh, oprostit se od toho, že moje děťa je na něč malé. To prostě není pravda. Oni už jsou někde jinde, takže zabudnout na, na tento argument. Hmm. Uh, argument typu uh, já jsem dítě dobře vychovala, to se ho netýká, to se mu nikdy nemůže stať, je těž velmi mylný. Hmm. si to s výchovou. My se snažíme všetci vychovávat děti jako dobré a, a s nějakým jako presvedčením, ale uh, to prostředí a ta skupinka těch lidí dokáže či děti strašným způsobem strhnout. Hmm. Takže hmm. uh, tímto by jsem se těž vůbec jako, na to by jsem těž vůbec nepozerala. A podstatné je uh, ta třetí věc a to je si uvědomit, že protože i rodiče se nás často ptají, Aký je optimální čas, který by mali děti trávit jako hmm. na mobilu. To je jako něco, že se řeší jako celoplošně, je to jedna z těch nejčastějších jako otázok. A většina odborníků hovorí, že to není o tom čase strávenou, ale o té kvalitě toho, co tam ten člověk robí. To znamená, pokud to dítě jako prospěvá, funguje tak, jak má, plní si žijakovské povinnosti, plní si prostě jako hmm. nějakým způsobem povinnosti volnočasových aktivit a, a podobné věci, tak není podstatné jak dlho, ale jak kvalitně. Hmm. Hmm. děti, které prostě jako, jich baví prostě pracovat bez kreči, případně se prostě hrát s nějakým jiným jako nástrojem, s kanvou, s jiným jako by nástrojem. Hmm. Takže skoro řešit to, co to dítě na tom mobile jako robí, alebo na počítači, to jedno, jaké to bude zariadení. A až potom řešit nějaké nějaké další jako kroky. Hmm. Hmm. Dobře, Domčo, dáš tam nějaký výhled do budoucna? Ideálně, pokud bude pozitivní, ale předpokládám, že z toho digitálního světa my ani naše děti nezmizí. Jakou ty máš předpověď, jak se to bude vyvíjet? I z pohledu těch, těch, těch hrozeb, který tam dětem hrozí. Já jsem optimista mm -hmm. a fakt věřím tomu, že. Nebojím se o děti. Já hmm. se o děti vlastně vůbec nebojím, protože uh, oni jsou hrozně tvárné, jsou hmm. v tom v tom digitálním prostředí žijí vlastně od malička. Oni jsou v tom od malá a, a ty preventivné programy, které, jako v, které tam prostě jako na těch školách jako jsou, um, ich na to podle mě jako připravuje. Myslím si, že že tam bych se úplně toho jako neobávala. Um, Pokud rodiče budou počúvat e, náš mm -hmm. rozhovor a něco si z toho, co jsem tu hovorila, vezmu, tak o nich bych těžně tiež, tiež nemala strach. A o čem se možná teď z poslední dobu jako, m, začíná jako rozprávať je o tom, um, umělé inteligenci. Mm -hmm. To je jako mm -hmm. něco, čeho se většina společnosti jako začíná trošku báť. Ale já jsem i v tomto ohledu hrozný optimista, protože to je prostě jen další možnost, která tu je a my se mm. musíme naučit s ní pracovat bezpečně a zároveň využívat jej, nějaký jejich potenciál. Mm. K té umělé inteligenci, to já jenom posluchače odkážu na... Naš, jeden z našich předchozích dílů, kdy jsme se o tom bavili a myslím, myslím, že ten díl byl velmi povedený. Nicméně, teď chci hlavně poděkovat tobě, Dominiko, že jsi přišla, bylo to strašně zajímavé a asi bychom našli řadu ještě dalších témat, takže pro mě je to i nějaký příslip do budoucna, jestli ještě budeme bavit o tom, co v rámci o nadace a, a projektu Bezpečně v síti a Chytrá škola a tak dále všechno děláte. Dominiko, díky. Já děkuju. Ahoj. Ahoj. Sledujte nás na našem LinkedInu o pro firmy, kde najdete všechny díly Cybercastu, úvahy na trendy v oblasti cybersecurity i celého ICT. Pokud dáváte přednost pouze poslechu, naleznete nás i na všech podcastových platformách.